Čas strávený v Litoměřické knihovně Karla Hynka Máchy bude ještě příjemnější. Instalace systému řízeného větrání, která byla realizovaná v průběhu letních měsíců, zajistí přívod čerstvého vzduchu a přinese zlepšení teplotního komfortu v budově. Knihovna byla z důvodu rekonstrukce uzavřena až do 6. října. Je to kvalitně udělaná práce a to hlavní, co to přinese, přinese to podstatné vylepšení pro návštěvníky knihovny, hlavně v letním období, kdy jsou vysoké teploty a bylo to znát hlavně v těch vyšších patrech. Takže teď se tady návštěvníci knihovny budou cítit daleko lépe a pro vlastní provoz to přinese i určité úspory energií. Změnu ocení nejen čtenáři, ale i knihovnice, které doposud trávily parné letní dny v téměř nedýchatelném prostředí. Rekuperační výměník, který je součástí vzduchotechniky, zachytí část tepla nebo chladu z odváděného vzduchu a tím uspoří energii. Úspora je tak vysoká, že bude možné budovu v létě chladit, aniž by se tím zvýšila výsledná energetická náročnost budovy. Instalací vzduchotechniky se přitom prostory knihovny téměř nezmenšily. Já si nejvíc vážím toho, že vlastně ta rekonstrukce se podařila takovým způsobem, že to nějakým způsobem neomezilo provoz knihovny. Čtenáři to vůbec nepoznají, ani návštěvníci knihovny. Tohle to je část, která je vlastně provozní pouze, takže tady jsme o trochu místa přišli, ale jak říkám, to nikomu nevadí. Instalace vzduchotechniky v knihovně Karla Hynka Máchy stála přibližně 5 milionů korun. Projekt byl financován z operačního programu Ministerstva životního prostředí a z rozpočtu města Litoměřice.